No, tak uvidíme. Buď to jsme dojezdili, anebo. Tak, mrkněte na to. Takhle podržím. Takhle nám to učí. A můžu řadit, jak chci. Jo, když tam dám špatně, takhle, když tam dám pětku, tak je to to samý. Uvidíme, zkusíme dotankovat. Snad to není kávočko totální. Ale naštěstí se mi to stalo kilák tak před dojezdem. Takže když mrkneme tady na nějaký, takže ono už to má přes 10 tisíc, nějakých 11 128, dneska 21,4, někde 4 roky, co? Tyjo. Šlo to celku rychle, no už pak nemůžete spolehnout na tu elektromobilitu, sakra. Ale jinak jako to jezdilo teďka super, tak uvidíme, necháme to nabít, nebudeme předbíhat a uvidíme, co bude dál. Tak, hodil jsem to do tempomatu na největší kvol, takže na pětku asistenta, vidíte, zase to může tak, jak má, takže opravdu ta baterka byla prostě vybitá durch a chvíli, než se zpamatovala, pak už byla opravdu v nějakém nouzovém režimu, nebo co se to s ní dělo, takže teď už by zase měla frčet, tak uvidíme, kolik dá. Tak jo, jdeme na to. Baterku máme naplno nabitou, pojedeme stejnou trasu jako minule a uvidíme, jak to dopadne. Jestli dojedu, nebo to budu muset chvíli strkat. Snad to dopadne. Věřím tomu, teplotně to na stejno, kolem 9 stupňů, uvidíme, jak bude vejš, asi bude víc zima. Tak uvidíme i mapový podklady teďka nahraju, takže to vám pak ukážu, jak jsem jel. Jo, je to půl na půl zhruba. Takže to pojedeme směrem na Dobrošov, to znamená, že to je dost do kopce a na Černý vlastně tam se to lomí a pojedeme přes Polsko na zpátek. Takže jdem na to. Tak jo, a vy se mi věřili. Ještě jsem to zkrátil. Ale ještě do toho bodu zlomu se natrčet budou 2 kiláčky, jo? Takže pak uvidíme, jak to vyjde, ale pořád jedeme po té stejné trase. Jediná nevýhoda je ještě, už mi tam něco za ty leta drkočí v zadním kole, ložiska asi už jsou trošku vysypaný, ale zatím to jede, takže cajk, možná je to lepší, akorát to cvrdliká. Tak jo, jedeme dál, ať to stihneme. Zatím je krásný podvečer. Tak, Česká Černá, ano. Vidíte, jsem tady, teď už si to valím konečně z kopečka, to byl ten bod zlomu vlastně nahoře, takže zcela opravdu těch 10 kiláčků a jinak jsem to pálil, spaluju kolem 670 wattíků a zcela do kopce 20 to valí, jo, 20, 22, padne třeba na 18, takže teď jsme zhruba asi v půlce. No, měli jsme být, tady to ukazuje asi jakoby půlku baterie orientačně. Na tohle se nemůžeme při 48 V baterce spolehnout. Mně bylo řečeno, jenom při 36 V. A je to jinak baterie EV bajková 48 V, 9 Ah. Jedeme! No. A nevýhoda je, že v podstatě celou cestu, tamhle vlastně z vrchu, z Černý, Český Černý tady do Brzobově, nebo vlastně do Kudovy dolů přes Brzobově, zlom si jazyk, tak jsem jel v podstatě ve stínu a byl 1-2 stupně, no, takže to nebylo OK, takže zase jsem si krásně jsem se vez z kopečka, ale zase byly hodně nižší teploty, takže to té baterce taky moc nedává, takže uvidíme, no, jedeme dál. Tak a dojeli jsme, paráda, já nevím, jestli je to vidět. Je to kolem 22 kiláků, uvidíme pak
na mapách, jak to dopadne, a jsme tady. Takže práda necelá hodinka, trošku překvapila ta zima, no. To sluníčko za oknem vždycky vypadá líp. Tak jo, tak se mějte, čágo, ahoj.